vznikali jsme jako škola chemická měla ruskou vlastní na průmyslu na Hrubicích, v této lokalitě. Já jsem skutečně s potěšením přijal pozvání pana rektora vedení Pardubické univerzity k návštěvě zdejšího kampusu, zdejší Pardubické univerzity. Je to příležitost seznámit se s činností, s aktivitami, působením dnes mimo pražských veřejných univerzit. Já zajíždím do prostoru, který je mi velmi blízký. Mě to univerzitní prostředí vždycky oslovuje, debata s akademickými lidmi mi vždycky přináší řadu nových inspirací a nových impulzů. Já jsem přijela na tuto univerzitu moc ráda, protože je to univerzita, která je moderní, stojí na moderních principech práce, ve výuce, ve vědě a také má podle toho své vynikající výsledky. Vážený pane premiére, vážená paní ministryně, dámy a pánové, je mi velkým potěšením, že mohu uvítat na půdě Univerzity Pardubice tak významné představitele české vlády této země. Diskuze, kterou jsme vedli, byla velice plodná, zajímavá. Pan premiér se živě zajímal o dění na naší univerzitě a jsem byl velice rád, že jsem mu mohl představit práci mých kolegů, studentů, zaměstnanců této univerzitní instituce, kterou v Pardubicích, univerzitním městě, společně budujeme. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den.